Chtěli bychom upozornit, že v letních měsících, kdy teplota vzduchu dosahuje více jak 30 stupňů, tak teplota v uzavřeném vozidle může dosáhnout až 70 stupňů. Nestačí ani po otevřené okénko. To přehřátí všech lidí, dětí, zvířat, které zůstávají ve vozidle, se během pár minut dostává do vysokých stupňů. Organismy se přehřívají a hrozí vážné nebezpečí ohrožení života a zdraví. Proto bychom chtěli k každého z rodičů a z majitelů zvířat upozornit, aby v letních měsících v žádném případě nenechali v uzavřeném vozidle děti ani zvířata.